Ahoj, je 30. ledna a toto je 34. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Už jsem konečně přišel na způsob, jak vyřešit jedno téma, které jsem téměř před měsícem označil jako problém vejce a slepice. Vyzkoušel jsem kolem 10 různých způsobů, jak toho dosáhnout, až se to konečně podařilo a já tak mohl postoupit o malý krůček kupředu na jednom pro mě osobně významném úkolu. A jak už to tak bývá, sotva jsem vyřešil jedno téma, objevilo se hned další, které mě dokázalo opět výrazně zpomalit. Ještě včera, dlouho do noci, jsem řešil několik možností řešení, až se to nakonec podařilo a tak mohl začít tento týden s klidnou hlavou, že mě nic neblokuje. A pokud to dobře dopadne, mohl bych tento týden dokončit práci na jednom balíčku, o kterém sním už od roku 2016. A dosud nebyl prostor ho vytvořit. A přesto si nedokážu představit, jak bez něj vůbec může probíhat seriózní vývoj aplikací v NetApp frameworku. Opravdu se velmi těším, až se o to budu moct s vámi podělit a hlavně, až to budu moct použít v dlouhodobém úkolu, o kterém jsem se již zmiňoval a který se skrývá pod jménem PADS Playground. V průběhu uplynulého týdne jsem si skočil vyzvednout mimo jiné náhradní baterie k foťáku, abych mohl natáčet a fotit i trochu větší témata, a zbylou část uplynulého týdne jsem věnoval ohlédnutí se na téma chystaných projektů, setkání se skvělými lidmi, se kterými bych rád zase v budoucnu spolupracoval, zveřejnil další příspěvek na LinkedIn, na který tentokrát reagovalo více lidí a moc za to děkuju. Algoritmy sociálních sítí jsou, jaké jsou, a tak každý like nebo komentář je zásadní, aby se příspěvek vůbec zobrazil dalším lidem. A tak, když se podaří, mám z toho radost a vážím si toho. A taky jsem se naučil pár nových postupů na téma fotografie a videa. Rád bych tímto poděkoval Elišce Martinek za její instruktážní videa, díky kterým se mi otevřely dveře zcela nového a zajímavého oboru. Pokud byste se chtěli o střihu videa dozvědět něco víc, odkaz na její kanál najdete v popisku videa. A to už je pro tento týden vše. Moc děkuji, že jste to vydrželi až sem. Přeju, ať se daří plnit i vaše sny, mějte se líp a ahoj.